Čau lidi, vítám vás u mého prvního videa na YouTube. Doufám, že se vám bude líbit. Na tenhle kanál budu natáčet různé hry z Robloxu a z Minecraftu. Možná se to časem i změní, ale pokud to uvidíte k mým novější videa, které jsou zatím z budoucnosti a budou se vám líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr. A kež bych tady. No. A kdyby se neviděli, tak já mám Riderovou merch za 5 Robuxů. A mám jenom tu jeho mekinu. Nemám stejný kalhot, jako má on. Rider. Nemám prostě Rider rokovou mekinu mám. Asi půjdu tady do pouště. A tady v pouště dneska nic není. No. Jo, a do té pouště, kdybyste chtěli, tak musíte dát like na hru. To vám ukážu pak na konci videa, jak udělat. Top. No, jako hlava se pěkně blbě, ale za po žabříku. Jupi. Ale jako, hele, tam je moje noha. Moje noha, jo. Jestli si ty vezmeš moji nohu. No to není moje, to je hranata. Ne. Moji ruku poznáte podle toho, že bude červená. Že bude mít červený dlouhý rukáv. A bude takovouhle barvu bude mít pleť té ruky. A moje torzo, tak poznáte podle toho, že to bude Riderov. Že to bude prostě červená mekana s nápisem Riderko. No, tak jdeme hledat. Zatím jsem nenašel vůbec. Tam je moje mikina. Je moje mikina. Na to se asi zatím ještě nedostanu. Ale budu vědět, kde je, protože já se nedostanu. Já se nedostanu na ty stromy. Dostal jsem se na ty stromy. Do háje. Jsem zapomněl skočit. Do háje. Tam je nějaká bariéra nebo co? Konečně. Tak mám svý torzo. Já chci najít ještě aspoň svou nohu. Ještě jednu nohu a ruku. Ještě nohu a ruku. A už budu jako takovej trochu víc normální. Teďka jsem jenom takhle. Tož fakt normální není. Jako pochybuji, že to tady bude v tom podzemí, který je tady. A zkusím se tam podívat.
Proč mezi tím nemůže být i moje... Proč? Mezi tím nemůže být ještě aspoň moje ruka nebo noha. Ne. No jako... Blbě se mi plave, když nemám ruce a nohy. Jako samozřejmě po nějaké době tak budu hrát i s nějakýma jinýma youtuberama. Jako kdybych natáčel s Vendalem. Jo, a rozhodně se musíte podívat na jedno docela hodně, jako ne úplně hodně, ale jako je to starý 8 nebo 7 let, já už nevím, jestli 8 nebo 7. A tam to video od Raidla se jmenuje Cesta kolem světa plus Vendaly. A to se musíte podívat. Tam z Vendalyho se budete smát. Protože on je fakt tupec. Úplnej. Já nechci mluvit prostě, abych o něm řekl něco jiného. Jako tady nahoře nikdy nikoho část těla ne... Poprvé tady vidím svůj část těla. Jupí, mám nohu. Tady už nic nebude, viď? Vlastně, tady havno. Já jsem právě řekl prostý slovo. To mám zakázaný. Nesmím mluvit prostě, protože se na to můžou dívat ty malí kidi. A jestli se na to nebudete dívat, jestli se na to nepodívá žádný malý kid, tak budu z toho rád, protože já jsem teďka řekl prostý slovo. To kdyby se na tohle video podíval nějaký malý kid, tak by to byl docela problém. To by jejich mamka tak by na ně byla naštvaná, že třeba ve 4 letech tak řeknou slovo hov a dál už to neřekl. Ale to je moje noha 2. Jako sice furt nevypadám normálně, protože to bych musel mít aspoň ještě jednu ruku, ale OK. Sakra. Takže už mi zbývá jenom 2 ruce, to je dobrý, ale když už je to 9 minut, tak jako to moc dobrý není. Za 9 minut najdu jenom 3 věci, 3 části svého těla. A jestli byste chtěli vědět jméno, tak to uvidíte ve jméně videa. To teďka já ještě nevím, jak to tam udělám. Tam je má ruka. Se to tam trochu buguje, ale je tam vidět má ruka. Jo, to si pro svoji levačku asi, nebo pravačku, já nevím. A tam, kdy v té věži, tak je má ruka. V té věži je má ruka. Se mi to trochu bugovalo. A prostě přes ty zdi té věže tak bylo vidět. A počkat, jak se tam mám dostat, sakra? Jo, a normálně tak mám v Robloxu větší postavičku jenom v tuty. Já tady mám obě 2 ruce. Tím pádem já tady mám obě 2 ruce. Protože já jsem jednou viděl tady v té věži.
Tím pádem já už mám celé tělo. Jupi. Tohle je. Objížďka mi jinak jdou. Ale... Jupi. Mám část svýho těla. Takže tím tohle video bude končit až tam dolů. A nebo já si ještě tady otevřu to budu ještě hledat. Upí. Dal mi to plus čeviny. Takže tohle video tak bude mít 11 minut. A zatím čau.